Jo, na ten falešný profil nám určitě někdo skočí. To jo, a co tam o sobě napíšem? No, že jsme nekuřačky a chceme jít na gymku. Tak jo. A dáme si tam nějaký fotky, kde vypadáme slušně. Nějaký jsou? No, tak se můžeme se vyfotit. Tak jo. Tak jo. No. Tak. Dej to tam. Ježišmarja. No tak, hotovo. Ach jo, ve třídě se se mnou nikdo nebaví. Kde jsem šprtka. Zkusím si najít kámošku na chatu. Hledám kamarádku kolem 14 let. Napiš. Nikdo neodepisuje. Zkusím si změnit něco na profilu. Třeba, že mám nový mobil. Tak, a je to. Zkusím napsat znovu. Chtěl by se někdo zkamarádit? Hele, odepsali. Ahoj holky, kolik vám je a kde bydlíte? Je jim 14 a bydlej v Plzni. No, mě taky 14 a bydlej v Rokycanech. Co dělám o těchto prázdninách? No, nemám nic v plánu. A vy? Taky nic. Ahoj holky, musím. Hele, už 14 dní jsme kámošky a oni jsou online. Ahoj holky, jak je? Je jim dobře. Mně taky. A co jinak? Už mají plán na prázdniny. No, a jaký? Mohla by jsem za nima přijet. Jo, tak dobrý, tak třeba běž tady na autobusáku. Tak jo, tak čus. Tak jdem od třech? Jo, jdem. Ahoj holky. Čau. Ty máš pěkný prstí, nepůjč mi ho, já ti půjčím můj, pak se ho si měníme. Tak jo. A kam půjdeme? Říkám do kavárny. Do kavárny. Ježišmarja, já jsem šla třeba do lesa. Jo, do lesa. Tak jdeme a na nějaký paučku si uděláme piknik. Tak jo. A ty máš velký batoh, jsi taková malou káša, já ti ho vezmu. Jo, tak dík. Ty máš zač. A to je hustý, ty máš úplně special rodiče, já jsi taky taková chytrá, jsi na gimbu jako my, no, jo. Já prostě vidím, tam poznáme na tom YouTube. Je tady krásně. No je. No, sem chodíme bavlny. Kouři. Vy kouříte? Ne, my se dáváme jenom občas. Dáš si? No, zkus to, je to dobrý. Já jsem ještě nikdy nekouřila a není to zdravý. Nic si to neudělá. Každý to zkusí za život, ne? Dej si, aspoň prda. To je hnusný, je to může někomu chutnat. Ježiši. Ty naděláš. Jo, kolik je, tyjo? Prosím tě, puš mobil, já se potřebuji zavolat domů, jestli ještě můžu být. Jo, jasně, no. Tak co? Vždyť tam nemáš kredit. No jo, no, tak jsem to zapravovala, no. Zavolej si. Ježiš, dík, jo. Za chvíli přijdu a jdu na kraj, zase tam je lepší signál. Jo, jasně. Co, máš nějaký sourozence? A jo, mám, ale počkej chvilku, já se jdu jenom na záchod, hned jsem zpátky. Dobře. Holky, pojďte. Holky, kde jste? Tohle už fakt ale není sranda. Holky. Tyjo, oni vzali mobil. Ty peníze. Holky. Tyjo. Hey girl, you coming with me, coming with me. Hey girl, you
Ty, už 14 let jsme kámošky. Oni jsou online. Ale ho... Máme bacha, už jde. Ahoj, holky, ahoj. Ty máš pěkný prstínek, pojď mi ho, já ti... Takhle se dělá, Vajka. Stuck on love.